Dobrý večer z našeho studia v Pražském Braníku. Odkud již více než rok, každý čtvrtek vysíláme duel Jaromíra Soukupa. A já jsem rád, že jste tu u toho i vy. A věřte mi, že všechny tyhle pořady dělám jen z jednoho důvodu. Věřím, že když se budeme společně politiků ptát a tlačit je od slov k činům, tak nám bude prostě lépe. Možná mi nebudete věřit, protože tedy v televizi jsem opravdu často. Ale na slávu si nějak zvlášť nepotrpím, i když mi to možná nevěříte. Už proto, že moje maminka vždy, když došla řeč na herce, říkala všechna sláva polní tráva. Ostatně i proto asi trvala na tom, že ze mě musí buď být lékař nebo advokát. Obě tyhle povolání byly totiž v jejich očích takové vznešené. A i když jsem jako malý, já samozřejmě své rodiče zlobil a měl svou hlavu, kdo také ne, že tak jsem stejně nakonec skončil na právech. Ale musím vám říci, že dodnes mě trochu mrzí, že jsem se nestal lékařem. Protože tu jejich přirozenou autoritu, kterou vyvolávají, nenajdete hned tak někde. Teď řeknu možná jedno velké kliše, a to, že zdraví je asi opravdu to nejcennější, co máme. Může to znít jako fráze, ale když jsme nemocní, tak z toho rázem fráze není. A já si lékařů vážím už proto, že dokáží i v dnešní jaksi materialistické době přistupovat ke všem pacientům stejně. Úplně bez ohledu na to, kolik mají peněz, tedy měli by. A já si myslím, že to valná většina z nich skutečně dělá. A tak je to také správně. V ordinaci si máme být prostě všichni rovni, bez ohledu na to, že bohatý člověk bude mít vždy pocit, že se mu nevěnují doktoři dostatečně a chudí zase budou podezřívat doktory, že nadržují boháčům. Takhle to prostě je. Jenomže tak to v medicíně naštěstí nefunguje. Je to alespoň tady. České republice jeden z mála oborů, kde máme opravdu všichni stejné podmínky a možnosti. A tak není divu, že ročně české zdravotnictví spolkne nemalou částku peněz, takže zásadním problémem podle mého není ani tak nedostatek peněz, ale spíše korupce, lenost, lajdáctví některých vedoucích zaměstnanců v nemocnicích a tak dále. Jen si to vemte. Předražené léky, zbytečné nákupy přístrojů, zmatené a cinklé zakázky. Jak třeba vyplavalo nedávno v těžko uvěřitelné kauze Tomáše Horáčka, který vytahoval z jednotlivých nemocnic desítky a možná stovky milionů korun. Spackaná digitalizace zdravotnictví jménem IZIP, nefunkční centrální nákupy a tak bych mohl pokračovat dál a dál. A já věřím, že se k tomu všemu dnes ještě s mými hosty dostaneme do studia, totiž přišel ministr zdravotnictví za ANO 2011, pan ministr Adam Vojtěch. Dobrý večer, pane ministře. Dobrý večer. A předsedkyně společnosti medicínského práva České lékařské společnosti Jana Evangelisty Purkyně a donedávna místo předsedkyně ČSSD Lenka Tezkár-Noštová. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak donedávna to bylo v roce 2015 a spíš bývala náměstkyně ministerstva zdravotnictví. Byla jste místo předsedkyně ČSSD, byla jste odbornou mluvčí, nebo jste stále odbornou mluvčí ČSSD, ale pro mě je vaše hlavní funkce dnes předsedkyně společnosti medicínského práva, protože to je titul, který podle mého názoru má k dnešní debatě, co říci, bývalá náměstkyně, no, paní. Budu vás odsouvat, paní doktorko. Tak. Děkuji vám ještě jednou, že jste přišli do dnešního duelu. Možná trošku netradičně, jsme tady tři, býváme tady dva, ale o toto snad bude živější. Já bych začal takovými obecnými otázkami. A pane ministře, jedna je hned první na vás. Nebo možná aktuální. V neděli se mění jaksi letní čas na zimní. Ve 3 hodiny ráno si otočíme hodinky na 2, takže budeme mít o hodinu více. Jste přítelem změny času nebo ne? Tak já teď stávám každý den do práce v 5 ráno, tak to je vždycky tma, takže mě to nějak úplně neovlivňuje. A chodím do domu hluboko v noci, kde je taky tma, takže úplně to tak neprožívám, ale myslím si, že asi změna času je něco, co už neúplně je na místě a za mě bych se nebránil tomu, pokud by byl jeden čas stálý na pořád. Jsem koukal, že čtvrtina lidí chce pouze jeden stálý čas. Dvou čtvrtinám tedy to střídání času nevadí, ale asi by možná názor změnili. Ale Evropská komise to chce nějak sjednotit. Je to opravdu zásadní, paní doktorko? Tak zásadní to asi nebude, ale nicméně pokud by to mělo smysl, tak si myslím, že by to muselo být v rámci celé Evropy, tady, protože pak by byl trošku takový časový zmatek a chaos. A za to zimní období jsem teďka já osobně radši, protože mám o hodinu díl spánku. Já vím, není k tomu moc co dodat. Zmínit jsem to musel, protože nás to všechny v neděli potká, takže předpokládám, že většinu diváků to zajímá. Pane ministře, mezi námi, vy jste to zmínil. Jaké je to dělat ministra pod Andrejem Babišem ve smyslu toho, že vláda začíná v 6 hodin
Premiér říká, že začíná psát a volat svým kolegům v 5 hodin ráno. Jak dlouho se dá držet? Rok? Maximálně 2? Tak já jsem pracoval několik let na ministerstvu financí, kde byl tehdy současný premiér ministrem financí a měl stejné pracovní tempo, takže já jsem si už na to zvykl a jsem vycvičený v tomto a nějak už mi to nevadí. Samozřejmě asi lidé obecně neradě stávají, já také, ale na druhou stranu jsem se na to zvykl a té práce je tolik, že zkrátka člověk musí stát. A ještě jeden jeho povahový rys, aspoň mi to tak přijde, že on prodává úspěchy ve vládě jako své úspěchy, nebo prodává, komunikuje, vysvětluje to jako své, což možná ČSSD špatně nese a stále opakují, že jaksi jejich výsledky práce, ať už na ministerstvu práce a sociálních věcí a tak, jsou dávány jako plusové body hnutí ANO a že se s tím neumí poprat. A na druhé straně mám takový podobný pocit u ministru. Nevadí vám to někdy? Že úspěchy jednotlivých rezortů jsou úspěchy premiéra a úspěchy jaksi jednotlivých ministrů jsou pak úspěchy ANO? Ale já si myslím, že to je úspěch celé vlády a premiér je předsedou vlády a samozřejmě nese odpovědnost za celou vládu a v konečném důsledku vždy média pak přijdou k premiérovi a budou se otázat, proč ten a ten ministr něco udělal. Takže samozřejmě to, že nějaký minister udělá něco úspěšného, tak je jasné, že pan premiér je za to rád a rád to prezentuje. Chápete, proč jsem se ptal, do jaké míry se to vás osobně dotkne, přece jen jste ministr, člen vlády. Já to tak neprožívám. Jste pokorný, velmi diplomatický, chápu. Já tu práci dělám rád a samozřejmě pokud je úspěšná, tak ji rád prezentuji, ale nevadí mi, když prezentuje pan premiér. Chápu. Paní doktorko, pojďme ke zdravotnictví. Myslíte si, že současná situace ve zdravotnictví se dá pojmenovat jako krize ve zdravotnictví? Protože od lékařské komory, od lékařského odborového klubu, od opozičních poslanců, politiků a jaksi zdravotnických expertů, ale expertů, víte, jak to bývá, většinou jsou to kamarádi některé z politických stran, stále slyšíme, že je ve zdravotnictví krize. Je tam krize? Tak já musím říct, že na ministerstvu zdravotnictví ještě v době minulé jsem zažila asi 10 ministrů zdravotnictví a vždycky ta krize ve zdravotnictví byla. No, je to takový, jako to, že jsou zemědělci nespokojení, je takový tak standard, protože je buď sucho, nebo příliš prší, nebo příliš velká zima, nebo malá zima, to je standard. A každý z těch jejich názorů se dá pochopit. A ve zdravotnictví je to také standard, že je stále krize. Je to krize a zejména od roku 2008 slýchám pořád o personální krizi. To je asi stejné. A co se velmi diskutuje a co je velmi citlivé, je právě otázka peněz ve zdravotnictví. A vždycky bylo velmi důležité, aby ministr zdravotnictví vycházel s ministrem financí. Protože pokud nevycházel, tak vždy pak padal za to období roku, co je průměrné funkční období takže ministra. Z vašeho pohledu finance jsou tím. To je to samé, co říká lékařské odbory, co říká lékařská komora. Pane ministře, stejná otázka je, jak si krize z vašeho pohledu ve zdravotnictví, nebo je to prostě součást politického boje nebo boje o ministerstvo nebo o různé pozice ve zdravotnickém rezortu. A taková trošku podotázka ekonomická kondice nemocnic, protože já jsem se koukal, že nemocnice jako celek skončily v zisku. Přes 300 milionů korun. Ano. Tak. Pokud jde o tu krizi, já souhlasím s tím, co říkala paní doktorka, je skutečně o tom se mluví možná 20 let, že nějaká krize. A já neříkám, že vše dobře ve zdravotnictví, ale myslím si, že není dobře stále o tom takto mluvit, protože pokud budeme stále říkat, je to krize a zdravotnictví kolabuje, tak jak pak to zdravotnictví bude i atraktivní pro nové lidi, mladé lidi, aby vůbec šli tedy studovat medicínu, aby šli dělat zdravotní sestry, když stále budeme vyvolávat tento pocit, že všechno zkolabuje. Krize, že to hned zkolabuje. Já vím. Já jsem trošku vaší jaksi reakci očekával, protože mně to taky přišlo trochu úsměvné, že je pořád krize, což krize znamená, že zítra to zkolabuje. Problémy jsou samozřejmě. A kdybyste mohl pojmenovat, neříkejme tomu krize, kdybyste mohl pojmenovat 3 hlavní problémy zdravotnictví? Tak samozřejmě to, že máme problém určitý personální, je pravdou. Dnes možná ještě větší paradoxně, protože díky tomu, jak se daří ekonomice, máme nejnižší nezaměstnanost v Evropě, 3%.
tak je jasné, že někteří zdravotníci možná vyhledávají nějaké jiné segmenty dolů mimo zdravotnictví, protože zkrátka ta možnost je a je i taková, řekněme, platová spirála, která se roztáčí a je někdy složité jít ruku v ruce ve zdravotnictví právě s tím, jak se ta ekonomika rozvíjí. Takže personální krize samozřejmě do jisté míry v některých nemocnicích existuje. Chápu. To je ale už je taky dlouhodobá věc, jak říkala i paní doktorka. Další problém samozřejmě za mě je stále nedostatečná transparentnost hospodaření některých nemocnic. S tím se snažím něco udělat, ale je to samozřejmě běh na další trať. Tam myslíte, že korupce, jakože logicky korupčníci se jen tak nepustí ty zaběhnuté klientelistické sítě a různé firmy, které jsou různě přisáté, mají smlouvy, které se těžko vypovídají, chápu. Tak to myslíte? Mimo jiné, ale myslím si, že zkrátka je dobře vědět například právě, jak kdo nakupuje a porovnat si nemocnice navzájem a o to se teď snažíme v rámci těch nemocnic, které řídím na ministerstvu zdravotnictví z hlediska kontroly a tak dále. Takže myslím si, že tam je prostory pro určité zvýšení efektivity vynakládaných prostředků. A třetí problém, možná vůbec organizace péče, to, že pacient často, řekněme, trošku bloudí v systému, chodí od lékaře k lékaři, nikdo úplně tu péči nekoordinuje a to samozřejmě způsobuje to, že často pacient se dostane k té správné péči třeba až pozdě, což není úplně dobře. A předtím, jak si za A ztrácí čas a za B vyčerpává zdravotnický systém, protože každá návštěva některého z lékařů přesně nebo tak zařízení něco stojí, něco určité zdravotní pojištěvně, chápu. Když ty tři hlavní problémy, ke kterým se tedy podrobněji vrátíme, personální krize, jaksi finanční ve smyslu tedy korupce, nehospodárností, nesmyslů ekonomických a jaksi organizace, to jsou tedy ty tři věci, které říkal pan ministr. Souhlasíte s tím? Takhle byste to pojmenovala taky? Já si určitě personál řečeno, je poznačně. Řečeno s klasikem z filmu Pelíšky. Mně se to zdá docela rozumné. Mně se to zdá docela rozumné, dobře, budíš. Tak asi personál určitě, personální obsazení nemocnic. Druhá věc finance. Třetí věc, to si myslím, přebojela administrativa, protože doktoři ztrácí smysl, proč vlastně jsou, k čemu jsou určeni, jestli mají dělat ty úředníky anebo léčit. A čtvrtá věc, co mi tam chybí z pozice pacienta, je, že na pacienta se dívají někteří lékaři jako na primárně jako na nemoc, ale nedívají se na toho člověka. Takže jako možná přístup některých zdravotnických pracovníků k lidem, protože většina těch stížností je skutečně z toho důvodu, že nefunguje komunikace mezi vlastně lékaři a pacienty. Takže ta transparentnost určitě je důležitá, nicméně jako jsou tady kroky, a jsou tady zákony, jsou tady nějaké instrumenty, které už jsou nastaveny a je třeba jako třeba na nich pracovat. Abyste naznačila, já vím, dám možná trošku otázku, která sem úplně nepatří do těch, začneme řešit personální situaci, ale je zdravotnictví nebo ta práce lékaře služba? Já s tím mám totiž trošku problém. Já s tím mám, teď se přiznám, že s tím mám trošičku problém, když čtu, že by jaksi ten pacient se měl, a ty budu asi nepopulární, se cítit jako klient, tak já si říkám, no tak jako jsme tady tři právníci tedy, jako v advokacii, ano, je to klient, ale prostě musí být připraven na nepříjemnou odpověď, že něco nejde, že mu prostě pomoct člověk nemůže. A u lékaře je to takové podobné. Je to tak? Je to služba nebo je to prostě zvláštní druh výkonu povolání, zvláštní povolání, kde prostě člověk musí být připraven na to, že nedostane dobrou zprávu, nemůže mu vyhovět, nemůže, i když by si to třeba platil, i když by měl pocit, že... No, také v zákonu o zdravotních službách nemluví jenom o službě, ale mluví taky o pacientovi, takže jako tak a ne klientovi, ale je asi důležité, kde, jestli říkáte služba, ono totiž ta služba se v různých těch právních formách poskytuje jinak. Rozumíte, kam mířím, já jsem to říkal v tom úvodu, že ta já vím, kam míříte, já vím, kam míříte. Je třeba rozdíl mezi státní nemocnicí. Lékařská pomoc má být pro každého stejná. Ano, a já to jenom říkám ten příklad. Je z veřejného zdravotního pojištění, takže vlastně je státem podporovaná, je to veřejná služba. A měla by sloužit nějakému účelu. Ale jsou třeba subjekty jako nestátní formy, poskytovatele nestátních form, kteří jsou, také používají peníze z veřejného zdravotního pojištění. Dobře. A
ne vždy se u nich úplně jako... Chápu, mně to totiž v tom zdravotnictví nesedí dvě věci, že podle mého názoru pacient není tak úplně klient a pojištění není tak úplně pojištění. Mýlím se hodně? Myslím, že se moc nemýlíte. Je pravdou, že to zdravotnictví je specifická služba, když se bavíme o službách, je to o tom, že skutečně, jak říkala paní doktorka, o té komunikaci s pacientem, to je obrovsky důležitá věc. A když se podíváme i třeba na stížnosti pacientů, tak 90% těch stížností právě se týká špatné komunikace mezi lékařem právě, a pacientem. A pokud jsem se koukal na statistiky, tak nejvíce stížností se netýká naštěstí. A tam mířím. Já se totiž vážím samozřejmě lékařů a myslím si, že výkon lékařské praxe, tedy té lékařské činnosti, té lékařské pomoci je prostě dobrý, protože většina těch stížností se týká nefunkční Wi-Fi, kvality jídla a takových věcí. Samozřejmě nemluvím tedy o lékařské komoře, ale co jsem viděl výzkumy veřejného mínění, kde si lidé stěžovali subjektivně, co se jim tedy v nemocnicích nelíbilo. Teď samozřejmě lékařská komora mi řekla něco jiného, protože tam chodí stížnosti na tu komunikaci nebo samotný výkon lékařský. No dobře, k té personální krizi, pane ministře. Já jsem zachytil, že vaše vláda, jak si přislíbila, schválila 7 miliard korun navíc lékařským fakultám, aby jaksi stoupl počet studentů a vychovávali jsme více lékařů. A vy jste sám řekl, že v současné malé nezaměstnanosti je to jaksi obtížná věc, udržet lékaře u oboru. A já říkám, a možná také udržet u České republice. Není to trochu vyhozené peníze vychovávat lékaře, aby nám pak odešli do Německa a Rakouska, kde ty prostě platy objektivně lepší jsou? Myslím, že ten problém spíše u nelékařů v tomto směru, protože lékař většinou nejde mimo zdravotnictví, ale samozřejmě nelékaři ano, zdravotní sestra nebo sanitář a podobně. Ale je pravdou, že samozřejmě to není všespásný lék. Na druhou stranu, když se podíváme, jak stárne lékařská populace v České republice, a na to jsou jasná data, tak vidíme, že skutečně v některých odbornostech průměrný věk je 59 let, například praktických lékařů a podobně. A my se současným počtem absolventů, byť by všichni šli do českého zdravotnictví, tak nejsme schopni zajistit tu přirozenou reprodukci těch odcházejících starších lékařů. Tak, aby je a není teda problém, že odchází do zahraničí? Tam není statisticky významný problém. Určitě část odchází a vždy bude odcházet do zahraničí a to není specifikum České republiky. Já když se bavím například s německým ministrem zdravotnictví, tak v Německu je stejný problém, lékaři z Německa chodí do Švýcarska například nebo do Ameriky a podobně, takže to je asi běžné i v jiných zemích. My samozřejmě musíme udělat maximum pro to, aby ti lékaři zůstali v České republice. Ono to není jenom otázka peněz, je to otázka postgraduálního vzdělávání a tak dále, ale myslím si, že zvýšit počet studentů a tím pádem absolventů lékařských fakult je velmi důležité. No ty lékaři mají zhruba tedy ve srovnání s Německem 4x nižší plat. A to tedy 3 celé něco. Ano, viděl jsem 3 celé něco, což je pořád jaksi hodně a za mého aktivního života se to určitě nějak zvlášť nepřiblíží, předpokládám. Tak je to ekonomika, že jo? Je to prostě ekonomika Německa je na jiné, bohužel úrovni. Já se zeptám možná něco jiného. Ukončení projektu Ukrajina, tedy to je zhruba 400 lékařů z Ukrajiny, kteří jaksi tady, pracují bez licence. Šéf lékařské komory, České lékařské komory Kubek, říkal doslova toto. Ze zákona je každý lékař bez aprobační zkoušky považován za medika a musí pracovat pod přímým dohledem dalšího lékaře, což je logické. Skutečnost je taková, že jsou zneužíváni jako levná pracovní síla a pracují zcela bez dozoru. No, logicky mi to přijde, že naši lékaři odchází za lepším do Německa, nevím tedy počtem, jestli je to přesně stejné, a na jejich místo přichází jaksi ukrajinští lékaři bez aprobace, kteří pak pracují bez dozoru, což tedy může vést ke snížení kvality lékařské péče, na což tedy šéf České lékařské komory tímto upozorňuje. Tak zatím tady teda... Neříkejte mi, že to není pravda, protože něco pravdy na tom je a já bych chtěl... Já bych to trošku upřesnila, tak jako Kateřina, Saturnin, uvádění příběhu na pravou míru, tak mi uveďte tady tenhle příběh na pravou míru. Já bych trošku s těma číslama bych
jenom si dovolila menší úpravu, protože do zahraničí odchází asi zhruba nějakých 150 až 200 studentů, ale také nikde není řečeno, kolik se těch studentů vrací. Zhruba asi polovina se pak zase vrátí do našich nemocnic. Takže zhruba ročně z lékařských fakult absolvuje nebo odchází zhruba asi 1000 lékařů. Takže zase to číslo není, že bychom řekli, že to je alarmující nebo něco strašného. No, ale pan ministr říkal, že personální krize tady je. Určitě. Tady je určitě s ohledem na věk, o tom se mluví a to vlastně i vláda schválila tento projekt a navýšení asi zhruba vlastně 7 miliard v průběhu 11 let na podporu lékařských fakult, aby se snažili lékařské nebo se snažili, aby vy říkáte, aby že je to přirozené a že je to věkem a já do vás trochu rýpu, že je to jaksi také trochu systémem práce s lékaři, systémem odměňování a tak. Já si myslím, a tak jsem dal další příklad, který tu moji hypotézu má trochu podpořit. Je to prostě, je to vývoj v rámci Evropy, co si myslím, že skutečně taková ta mobilizace jako je, ale pokud tyto alarmující čísla a pomůžeme fakultám, to není jenom o tom, že se dají peníze, ale i personálně vybavíme, technicky vybavíme a pomůžeme, tak si myslím, že ta situace se může dát. Je to tedy řešení, takové to preventivní řešení. Já to teď z vaší terminologie lékařské péče, víte, když mám chřipku, tak už asi nechci slyšet úplně od doktora, že bych mě se měl otužovat a jíst více vitaminů a jíst pomeranče, což je sice pěkná věc, ale v okamžiku, kdy mám chřipku, tak už mi to moc nepomůže. Mě tohleto zvyšování počtu studentů lékařských fakult a tak tyhle ty dlouhodobé věci přijdou takové preventivní. A teď by to chtělo asi zásah hned, tedy nějaký antibiotika, když to tedy přeženu. Teď to zase kulhá, protože já vím, antibiotika na chřipku nejsou a tak. Ale rozumíte mi, pane ministře. Já vám rozumím. Na druhou stranu, já jsem velký příznivce podpory prevence ve zdravotnictví, protože kdybychom více podporovali prevenci, tak pak máme i méně nemocných a víme, že dneska drtivá většina pacientů jsou nemocní nemocemi, které jsou preventabilní. Ale to nechci tady rozebírat. Takže já myslím, že každý minister zdravotnictví a manažer nemůže se dívat pouze do rok dopředu, ale musí zkrátka dělat ty kroky, které se projeví samozřejmě, až já ani nebudu. A ty ukrajinští lékaři jsou tady problém, jak naznačuje šéf lékařské komory, nebo je to marginální věc? Já si myslím, že ten problém určitě není tak zásadní, jak říká pan prezident Kubek. My jsme dokonce na to měli jednání, kde jsem pozval i ty jednotlivé nemocnice, kterých se to týká. A musím říct, že úplně pan prezident Kubek z toho jednání neodcházel jako vítěz z hlediska argumentace. Všichni se shodli na tom, že ti ukrajinští lékaři jsou potřební a že nemají s nimi nějaký zásadní problém. A pokud s nějakým tím lékařem problém mají, tak samozřejmě ho vyhodí, ale to je stejné jako u českého lékaře. To, že musí samozřejmě být pod dozorem, to je pravda. My jsme teďka naznačuje, že jak si je využíváme jako levnou pracovní sílu a pod dozorem nejsou, aprobaci nemají. To jsme ale řešili právě a to je logicky riziková věc. No. Ale to jsme řešili právě na tom jednání a jasně to tam bylo odmítnuto a doloženo těmi nemocnicemi, které říkali, že platí těm ukrajinským lékařům prostě zkrátka stejné jako u těch českých lékařů, tak tam to nás bude trošku tlačit jinými otázkami, ale paní doktorko. Já jenom jsem chtěla ohledně toho projektu Ukrajina, je asi 150 těch lékařů, celkově Ukrajinců asi v České republice 400. Ano, to ale jako lékařské komory. Ano, ale jenom k tomu, já si myslím, že pokud ty školy budou skutečně akreditované, my budeme mít jistotu, že ty školy jsou kvalitní, tak a budou pracovat ti zaměstnanci pod odborným dohledem, tak si myslím, že to na nějaký čas může tu situaci řešit. Já osobně ji znám některé ředitele nemocnic, kteří říkají, že právě třeba mají velmi dobrou zkušenost právě s ukrajinskými lékaři, že jsou velmi ochotní, zejména dámy, teda říkali mě, že muži prý tak nejsou pracovití, že jako jsou trošku lenivější, nevím, ale že jména dámy lékařky jsou realita, velmi pracovité. Asi je to realita, pokud se ve Spojených státech podíváme jaksi na počty indických lékařů, kteří tam pracují, kteří studují. Myslím, že to je konce už nadpoloviční většina studentů lékařských fakult ve Spojených státech. Asi je to normální, nechci se tady do toho pouštět, ale ty požadavky na tu kvalifikaci mi tedy přijdou jako normální. Pořádku. Ano, ti lékaři také musí splnit tu aprobační zkoušku. My jsme dokonce teď nastavili ještě trošku přísnější pravidla, že jsme dali vlastně, že musí ten lékař má 4 pokusy,
na tu aprobační zkoušku. Pokud ani na ten čtvrtý pokus ji neudělá, tak samozřejmě tak musí z toho zdravotnictví odejít. Dobře, tak mluvil jste o dalším problému, a to je tedy financování zdravotnictví. Já bych se do toho nechtěl úplně jako zabrousit, řečeno slovy poslance Roznera, ale pojďme se do toho trošku zabrousit, alespoň trochu po povrchu. Já nevím totiž, jestli úplně je to formát vhodný na to, abychom dopodrobna řešili problematiku celkové financování zdravotnictví. A řekněte mi, v čem vy, a teď zkuste být ohleduplný k pacientovi, aby to diváci jaksi považovali trochu za blízké jejich životu. Vidíte hlavní problémy financování zdravotnictví? Tak obecně jasné, že peněz od zdravotnictví nebude nikdy dost. A to je ve všech státech takto. To, že samozřejmě bych i já si dokázal představit, že zdravotnictví bude v tom něco systému, pokud jsem dobře četl, 320 miliard ročně, což je tady šílená suma. Ale je pravdou, že samozřejmě rostou náklady na nové inovativní léky a tak dále. Takže my musíme do budoucna, a my to teďka i připravujeme na ministerstvu zdravotnictví, přijít s určitou automatickou valorizací plateb za státní pojištěnce. Myslím si, že to je dobře, aby to i reagovalo vlastně tato platba, která jde ze státního rozpočtu, do budoucna prostě na nějaké ekonomické parametry. Principálně je to udržitelné. Pokud máme teď asi 4,5 milionu ekonomicky aktivních lidí, kteří tedy přispívají do toho průběžného systému zdravotního pojištění, a 6 milionů lidí, kteří prostě do něj nepřispívají. Je to ekonomicky udržitelné, ten systém zdravotního pojištění, tak jak je teď? A nebo je to udržitelné, ale s výrazným zvýšením pojistného? Na to se ptám, jestli můžeme očekávat jaksi zvýšení pojistného, protože prostě ty peníze tam dojdou. Pokud je o ty takzvané státní pojištěnce, tak tam si myslím, že to navýšení do budoucna určitě bude muset být. A ono už je teď každý rok 3,5 miliardy korun navíc. To jo, to chápu. Já jsem se tomu schválně trochu vyhnul, víte, protože jste řekl za státní pojištěnce, protože to lidi nepálí. Já se teď ptám na to, jestli můžeme z mest očekávat větší odvody na zdravotní pojištění. Myslím si, že to asi teď není úplně na pořadu dne, protože by to samozřejmě zase prodražilo pracovní sílu na trhu práce, takže zase by asi zaměstnavatelé nebyli úplně rádi, protože ty odvádí část vlastně toho pojistného zase zaměstnance. Ale ono také je to o tom, jak ty peníze se samozřejmě vynakládají. Ono těch peněz nominálně tam skutečně dneska si myslím není málo, příští rok 320 miliard, ale to, co já řeším, a je to možná někde vidět na základě různých kontrol a tak dále, je, aby se řádně nakupovalo, aby se řádně soutěžilo, aby jasně nemocnice... To je pravda, v tom jste velmi aktivní, jak si velmi tvrdě odvoláváte různé činitele, kde se nehospodárnost projeví, což je asi, ne asi, ale určitě v pořádku, pokud jsou tedy trestáni za nehospodárnost. A já jsem někdy četl, že ta korupce ve zdravotnictví může činit až 10% celkového objemu. Myslíte si, že to je reálné? Psal to tedy na ten protikorupční fond toho miliardáře Janečka. No já nevím, kde to vzali, ale píšou to tam, tak... Tak možná to vzali... A když to píšou, tak to asi bude pravda. Ale něco na tom bude. Nevíte, jak to bývá? Není šprochu? Já to nedokážu takto odhadnout, jestli 10%. Je pravdou, že v Americe jsem viděl nějakou studii, že nejvíce zkorumpované prostředí je zbrojní průmysl a zdravotnictví, ale nechci tomu tak říkat, jestli to tak je nebo ne. Ale to samozřejmě, že jsou tam různé tlaky, je pravdou. A v minulosti vidíme tady různé kauzy Homolka a podobně, které to ukazovali. Já nechci říkat, že paušálně je to tak všude, ale to, že samozřejmě jsou různé tlaky různých dodavatelů, to zkrátka pravda je, a je to vždycky na osobní integritě toho ředitele, jestli dokáže to odolat. Z ekonomického pohledu je to logické. I úspory, ať už tedy jsou dány s efektivněním provozu anebo odstraněním korupce, jsou nové peníze v systému, a to je samozřejmě chvályhodná věc, to je logická věc. No, paní doktorko, teď tě omlouvám, měla byste logicky dostat slovo vy, ale až po reklamní přestávce. Nedá se nic. Omlouvám se. Sledujete duel Jaromíra Soukupa, do kterého dnes přijali pozvání Lenka Teska Arnoštová, předsedkyně společnosti medicínského práva při České lékařské komoře, České lékařské společnosti, a tedy mnohonásobná funkcionářka ve zdravotnickém rezortu, včetně náměstkyně a tak dále. No. A tím si uvést vaši kompetenci. A samozřejmě pan ministr Adam Vojtěch, minister zdravotnictví České republiky. Tak, před reklamní přestávkou jsme hovořili o systému financování zdravotní péče a nakousli jsme v rozhovoru s panem ministrem problém korupce a nehospodárností jaksi obecně.
Je tam 320 miliard korun v tom systému, což tedy si dovedu představit, že je obrovské lákadlo, ať už pro podvodníky nebo různé finanční skupiny, anebo je to obrovské lákadlo k vyvíjení tlaku na ředitele různých nemocnic a tak a dalších lidí, kteří rozhodují tedy o nákupech. Je to opravdu velký problém. Korupce a nehospodárnost. Já jsem uváděl nějaké číslo, až 10%. Z 320 miliard dovedete si představit, kolik je to peněz. Teďka myslím, že ve zdravotnictví je dokonce 330 miliard, si myslím, že tento rok je. Ale tak víte, ono je to spojeno asi s tím, že člověk, když je nemocný, tak udělá jako maximum, aby se uzdravil a to zdravotnictví je strašně taková citlivá oblast a prostě člověk, když je v takovémto stavu, že je slabý, oslabený, tak máte pravdu, že spadá do rukou mnoha osob a ani možná v své podstatě se tomu nedivím, že člověk, když se pomoc svým rodinným příslušníkům, tak udělá a je schopen udělat bohužel maximum pro to, aby dostal... Já jsem nemyslel o tom, že někde uplácíme lékaře, to nevím, jestli se to děje masově, to že dáte nějakou obálku nebo kávu nebo něco podobného. Já jsem myslel o vysávání peněz z těch veřejných zdrojů, z těch 320 miliard korun, které jdou z veřejných zdrojů, ze zdravotního pojištění, ze státního rozpočtu do zdravotnictví a na ně jsou navěšené tedy klientelistické skupiny. A já jsem tady pochválil pana ministra, protože z veřejných výstupů, z veřejných zdrojů, které jaksi k dispozici mám, tak jeho tažení proti té korupci je asi bolestné, ale docela úspěšné. Bylo odvoláno celá řada ředitelů nemocnic, objevily se kauzy typu toho, ta neuvěřitelná kauza pana Horáčka, který vysával prostřednictvím nastrčených firem desítky a desítky milionů. To jsou prostě dobré zprávy. A já se ptám, jestli je to velký problém, a nebo už se to jaksi lepší a už asi nebude moc co takhle odhalovat. No, to je to, co, ale já vím, že to asi nemůžete vědět, ne, ale mě by to zajímalo. Já možná si fakta studie EHCI říká, že do zdravotnictví, nakolik se vybere peněz, tak ty výdaje jsou pořád ještě nízké. Ty peníze jsou na vlastně fondech zdravotních pojišťoven. Říká se, že kdyby skutečně to, co se vybere a mělo by se pak vydat, tak tam chybí nějaký zhruba 20 miliard. Takže prostě v tom zdravotnictví ty peníze ještě stále chybí a asi budou stále chybět, protože léky jsou inovativní věci. No ale to, co jsem říkal panu ministrovi, víte, že když tam něco chybí, tak jednou možností, jak to doplnit, je zvýšit tedy příjmy, to znamená zvýšit pojištění a druhou možností je samozřejmě zabránit nehospodárnostem. No. Takhle, to, co vy jste říkali, nejdražší když ty najít 20 miliard, tak buď tam přelejí nový dalších 20, anebo nejdražší ušetřím. Jsou státní pojištěnci, to jsou vlastně děti, důchodci, maminky a tam stát skutečně pořád stále dává málo peněz. Ta platba prostě za státní pojištěnce ještě není taková, jaká je třeba v průměru v zemích Evropské unie. Ano, takže jako ty peníze tam jsou. Samozřejmě mezery jsou všude. Jenom ve zdravotnictví, ve všech dalších segmentech a jako je na to pane třeba ministr, pracovat. Myslíte si, že ten boj s ministryní financí o zvýšení odvodu za státní pojištěnce vybojujete? Tak aktuálně je ten nárůst zafixován v zákoně až do roku 2020 3,5 miliardy korun každý rok. To je v zákoně a my se tady bavíme o době od roku 2021. Budu se snažit samozřejmě to vybojovat a mým cílem je, aby ta valorizace byla zkrátka automatická i do budoucna, protože to, že se potřebují peníze v tom rezortu navyšovat, si myslím, že je pravda, zdravotnictví bezesporu je priorita, ale na druhou stranu, a to zase musím říci, skutečně musíme zároveň tlačit na transparentnost a efektivitu vynakládání těch prostředků. A pokud právě, když tedy chybí nějaké peníze, tak logicky... Můžu prosím vás, já se omlouvám, já to musím říct. To zapomněla, určitě jinak. Ne, já to teď musím říct. Já se nebráním vůbec transparentnosti jako prostředku z veřejného zdravotní pojištění, ale ta transparentnost je i u těch soukromých poskytovatelů. Proč je jenom transparentnost státních nemocnic? Proč není transparentnost u různých holdingových soukromých firem, které na ní se nevztahují pravidla hospodaření, přitom stejně nakládají z peněz veřejného zdravotního pojištění. Takže já jsem pro transparentnost, ale ať ta transparentnost ve zdravotnictví je u všech subjektů, nejenom u těch státnic. Samozřejmě to pan ministr reprezentuje stát a zřizovatele. Ale Není žádná debata. To já tedy v rámci prostoru, který tady máme, nechci rozlišovat soukromá zdravotnická zařízení, státní, krajská a tak dále. To ale jsou prostě to pořád v rámci prostoru, jsou to který pořád máme, peníze. Proto hovořím o jaksi zdrojích z veřejného rozpočtu, které používají všechny zdravotní zařízení. Nikoliv jenom samozřejmě státní nebo krajská. Minister zdravotnictví je, jak si některé věci nezaviní,
ale je za ní odpovědný. To je prostě nevýhoda. Ale není odpovědný za soukromé zařízení. Ani za ta krajská. Já jsem odpovědný za ty velké nemocnice. No. Na druhou stranu v těch velkých teče zhruba polovina těch peněz, které jdou obecně do nemocnice. Ale zase jste odpovědný za svoje vyhlášky, výkonovou vyhlášku a tak dále, která to samozřejmě do určité míry determinuje. Ale co já teďka se snažím skutečně nastavit nějaký transparentní systém nákupu, motivovat nemocnice, aby nakupovali třeba i některé léky a materiál společně, a věřím tomu, že tam... Z mého pohledu, víte, je to logické. Pokud tedy se nakupuje druhově stejná věc, tak proč to nesoutěžit centrálně a z objemu, který se stát potom vysoutěží, jak si můžou být úspory. To je ekonomický princip, který je logický. Realizace téhle věci většinou bývá trošku obtížnější. Vláda, jak si slavně ohlásila centrální nákup, zřídila si k tomu systém a myslím, že se z něm zrealizovala pouze jedna jediná zakázka, a to byl kancelářský papír. Myslíte si, že budete úspěšnější než vláda ve svém celku pro rezorty, vy ve svém rezortu pro centrální nákup léku? Protože ta logika je stejná. Tak za celý stát je samozřejmě ta situace složitější a musím teda říct, když jsem byl ještě tady na ministerstvu financí, tak vůbec vydefinovat, jak má ten papír být, on to není tak jednoduché úplně, ale mně jde o to, aby jsme si vydefinovali léky a materiál a tam já spolupracuji vlastně s těmi našimi nemocnicemi, vždy chci o nich, aby jasně si to vydefinovali, ty podmínky, a pak, aby se združili a nakoupili společně. Ale logicky, evidentně tam nějaký problém bude, protože nejvyšší kontrolní úřad kontroloval 3 velké nemocnice, tu zprávu jste určitě viděl, a tedy dopočítal, že rozdíl v ceně léku u jedné z těch nemocnic byl až 449%. Ředitel té nemocnice pak říkal, to není pravda, že oni posuzovali jaksi jeden lék, ale jiná balení, já nevím, ale rozdíly tam, víte, jakože posuzovali 10 tabletek a on nakupoval balení pro 100 a pak to tedy vypadalo šíleně, ale ty rozdíly tam určitě jsou. Mimochodem, proto právě já teď usiluji o to, aby ministerstvo zdravotnictví disponovalo všemi jednotkovými cenami léčiv i materiálu, což se snad podaří, dneska jsme o tom zrovna jednali, abychom zkrátka mohli ty nemocnice porovnávat. A mohli jsme se ptát jednotlivých ředitelů, proč konkrétní lék stojí o 40% víc. A on to může mít nějaký důvod. A kdo to nějak... Ale tak on to může mít i objektivní důvod, ale musíme tu informaci mít a my ji doposud nemáme. A tak to je asi chválihodné. Paní doktorka správně upozornila, že samozřejmě prostředky veřejného zdravotnictví čerpají soukromá zařízení. To chápu, ale na to prostor tedy nemáme. Mě by zajímala jiná věc a doufám, že zajímá i diváky, léčitele. Ono se říkalo, že by nějakým způsobem měly být registrováni, regulováni. Myslím, že minister spravedlnosti Pelikán, tedy bývalý minister spravedlnosti Pelikán, přišel s nějakými tezi zákona. A kde to skončilo? Teď se vás ptám jako právničky. Když jste tedy předsedkyně společnosti medicínského práva, tak ta otázka tedy první samozřejmě míří na vás. My jsme teda připravovali právě věcný návrh zákona a z ministerstva spravedlnosti přišlo, že máme definovat lidového léčitele. A co já vím, teďka ministerstvo zdravotnictví z dílny připravuje, je vlastně, já myslím, že možná asi na těch základních principech a tezích je připravován tady ten zákon o léčitelích a tam je asi důležité, aby ti lidé, co poskytují tyto služby, které předpokládám, že nejsou asi zdravotními služby, tak aby byli někde registrováni, aby byli někde možná kontrolováni, určitě kontrolováni a aby byla třeba vedena dokumentace, protože zatímco lékař vede dokumentaci nebo zdravotnický personál, tak vlastně když přijdete někdy, já neříkám, že všichni léčitelé jsou jako špatní, jsou jako slušní léčitelé, jsou neslušní léčitelé, teda musím říct, že na ministerstvu zdravotnictví ty příběhy teda s některými léčiteli byly opravdu jako hodně děsivé. Ale jde o to, jestli tyhle lidé, když vydělávají, protože oni mají příjem, oni soustavně vlastně podnikají, tak jestli by ten příjem neměli také třeba někde legalizovat, měli by být někde kontrolováni. Určitě, ale daní, to zase není tak, že by ho nepřiznávali k daním. Určitě, ale asi v jiných činnostech. Asi v jiných činnostech, jako je asi těžko. Pane ministře, ale podle mě pro lidi je to téma zajímavé. Samozřejmě každý, kdo onemocněl, tak si na internetu hledá nějaké alternativní způsoby léčby, čte si o tom, kamarádi, známí, příbuzní mu doporučují, komu co. Určitě debaty znáte. Měli by ti léčitelé tedy být zakazování, regulování, omezování, jak někteří lékaři tvrdí, anebo jim tedy má být dána legislativní opora, tak?
aby si pak lidé sami rozhodli, jestli jak si tam mají jít nebo nemají. Přesně tak. My nechceme omezovat svobodnou volbu lidí. Prostě pokud někdo chce využít služeb léčitele, nechtě využije, je to na každého rozhodnutí. My pouze tím zákonem, který jsme připravili, který už je připomínkovém řízení, chceme právě tomu dát nějaká pravidla. Chceme, aby jsme věděli, kdo tyto služby poskytuje, aby právě ten léčitel vedl aspoň nějakou základní dokumentaci, co s tím pacientem dělá, protože pak, pokud toho pacienta poškodí na zdraví, tak je logické, že by měl být odpovědný z trestního pohledu, ano, samozřejmě občanskoprávního. Ten problém je, že dneska ten pacient, pak, pokud by třeba chtěl vymáhat nějaké odškodnění a podobně, tak nemá vlastně v ruce nic. A my takhle chceme, aby skutečně měl aspoň nějakou evidenci. Ale zakazovat je nechcete. Nechceme, protože si myslíme, pokud samozřejmě to není úplně nějaká trestná činnost a někdo vědomě toho pacienta nepoškozuje, že v tomto směru je to na každého volbě, ale samozřejmě já jako ministr zdravotnictví mohu říci, že bych všem doporučoval, aby primárně vyhledali samozřejmě služby lékařů. Já možná to doplním, je zvláštní, že zejména onkologičtí pacienti využívají služeb těchto léčitelů. Nedivím se, protože ono vlastně je to takové doplnění si prostoru komunikace s tím léčitelem, která chybí při komunikaci s tím lékařem, protože ty lidé potřebují a prostě na to ten lékař nemá moc času. Ono je to složité, ale ono je to složité, protože na druhé straně to samozřejmě může být špinavý obchod s lidskou nadějí, to určitě, samozřejmě být může, určitě. A na druhé straně to samozřejmě může být činnost, která je jaksi prospěšná. Já vím, že je to složité, ale podle mého názoru to lidi zajímá. Dobře, pojďme k dalšímu. A v případě onkologických pacientů bych tady chtěl říct všem, že skutečně ať vyhledají primárně odbornou péči v odborných centrech, v nemocnicích, protože skutečně vylečit rakovinu, tak jak to zkoušeli v tom centru, jak bylo v médiích. To byla právě Česká televize, která tady není mým oblíbencem, ale tady udělala záslužnou práci, že natočila prostě ty šílené věci, že se má rakovina nějak vyhladovět a takovéhle věci. No a i tohle by tedy mělo být nějakým způsobem regulováno. Já s tím máme souhlasit. Ale pacienti většinou opravdu říkají, že jim chybí ta komunikace, že nemají. Já vím, je to složité, ale zakazovat nechcete a nějakým způsobem regulovat, podchytit asi je v pořádku, protože přeci jenom jde o lidské zdraví. A člověk v té pozici není zákazníkem, samozřejmě, tak, že chce věřit. Tak, jak jsme se na začátku bavili, není jenom klientem, je prostě zoufalé situace. Dobře, pojďme k věcem, které se podle mého názoru velmi dramaticky dotýkají domácích rozpočtů, a to je tedy celkové náklady lidí, domácnosti na lékařskou péči. Já jsem si našel poslední tedy čísla, mám někdy z roku 2016, že průměrná domácnost doplácí částku 4700 na osobu ročně, jaksi nad platby zdravotního pojištění. Mírně to stoupá. Je to dost. Máme se připravit na to, že budeme platit ze zdravotní péči prostě více v hotovosti, kromě toho zdravotního pojištění. Máme se na to připravit? Je třeba připomenout, že v této částce jsou i různé potravinové doplňky, ano, to je pravda. Kteří si lidé kupují dobrovolně a ne vždycky jsou taky úplně účinné. Takže není to skutečně jenom na tu účinnou léčbu, ale je pravdou, že u nás třeba je poměrně výrazný podíl té spoluúčasti na lécích i v porovnání třeba se zahraničím. No to dost, jako když vemete, že jak si člověk každý měsíc odvádí ze své mzdy zdravotní pojištění a pak takřka 5000 korun, ano, včetně potravinových doplňků, to máte pravdu, tak mi to nepřijde málo. Určitě, ale ty potravinové doplňky tam spoří docela velkou část, ale určitě myslím si, že je správně, že dneska jsou například limity pro určité ohrožené skupiny na doplatky na léky, ať jsou to starobní důchodci nebo děti, nebo teď nově to budou invalidní důchodci, protože to jsou lidé skutečně, kteří mají velmi nízké příjmy pro ně ty doplatky za léky jsou poměrně. Já vím, ale na druhou stranu třeba za stomatologické ošetření zaplatili lidé 9 miliard korun navíc. Což je docela dost. A celkové doplatky domácnosti byly 50 miliard, což už je tedy taky balík. No. Myslíte doplatky na léky? No, doplatky za zdravotní péči domácnosti dohromady 50 miliard. U té stomatologie samozřejmě je třeba to vidět asi individuálně. Na druhou stranu to je třeba věc, která nebo oblast, která je velmi preventabilní a zkrátka lidé by se měli o ten chlup starat. Vím, že samozřejmě někdy to může být způsobeno něčím jiným, ale je to taky nějaká motivace pro ty lidi, aby se starali o svůj chlup. Předpokládám, že se ke slovům pana ministra, paní doktorko, vyjádříte, ale
když padla stomatologie. Mm-hmm. Tak já jsem tady v jednom pořadu měl šéfa stomatologické komory, doktora Šmuclera, který se mi vysmál na moji jaksi repliku, že pojištění je pojištění, že tedy pojištění, zdravotní pojištění je tedy pojištění pro případ, že se mně něco stane a mám jsem tedy pojištění. On se mi vysmál a říkal, prosím vás, nemůžete srovnávat zdravotní pojištění s pojištěním na auto nebo domácnost. Tohle je normální daň, jenom se jinak jmenuje. Než se vyjádříte k tomu, co říkal pan ministr, je to daň nebo pojištění? Máme ji chápat jako pojištění? No já ji vnímám jako pojištění. Ve smyslu jako auto, že a prostě platím si do budoucna pro případ, že se něco stane a pak očekávám, že pojišťovna se o mě ostará. Což samozřejmě souvisí s těmi doplatky, s těmi výdaji navíc. A nebo je to prostě daň? Já si myslím, že je to úplně jiný vztah mezi pacientem a lékařem, protože ten člověk v mnoha okolnostech nebo událostech nerozhoduje úplně sám o sobě, samozřejmě má být plně informován. A jako myslím si, že ty nemoci opravdu nechodí po horách, ale chodí po lidech a to se vůbec nedá přiměřit k nějakému autu. To mě připadá trošku takové opravdu sarkastické. No ne, ten princip pojištění, víte, já jsem hovořil o těch doplacích, je to 50 miliard korun, 5 tisíc korun na osobu ročně. A lidé samozřejmě doplatky na léky principiálně neplatí příliš rádi, protože mají pocit, nebo na zdravotní péči, stomatologie a tak dále, protože mají pocit, že si platí pojištění v tomto určitě. Směru, jak my ho chápeme. Já samozřejmě nechci srovnat auto a zdraví, ale ten princip toho slova, víte? Určitě. No, takhle, já si myslím osobně, že je to pořád ještě hodně peněz a na to, kolik je na fondech zdravotních pojišťoven peněz, takže si myslím, že a ty domácnosti nejsou všechny na tom tak dobře. Praze je třeba situace úplně jiná, než jako v mimo Prahu a myslím si, že pořád je to jako vysoká částka, takže... No právě, jako... no tak tady nejsme v Pařížské ulici, tady jsme v Praze Bráníku, běžte nahoru na Novodvorsku. Zeptat se lidí, jestli je 5000 korun ročně hodně a většina z nich vám řekne, že je. No, určitě, no. Pane ministře, tak. To je podle mě docela klíčové téma. Určitě, ale je třeba říct, že ten systém samozřejmě je založen na nějakém průběžném financování. To je třeba připomenout, že lidé si vlastně nespoří někde ty peníze. Oni, a to je založen tak systém u nás, je tam určitá solidarita bohatých s chudými, zdravých s nemocnými. A je jasné, že pokud člověk je zdravý a je třeba ekonomicky aktivní, tak zkrátka ty peníze, které dává do systému, tak ty jsou využívány pak těmi nemocnými a chudšími. Takže tam to není o tom, že by si člověk spořil někde a pak ty peníze si takže je to v podstatě daň průběžná a pan doktor Šmucler měl systém. Ano, pan doktor Šmucler měl v podstatě pravdu. Tak a teď klíčová věc, nebo klíčová, podle mého názoru v této kapitole klíčová, to znamená z pohledu názoru lidí. Regulační poplatky. Vy jste v roce 2013 v reklamní kampani říkali, že úplné zrušení regulačních poplatků byla chyba. A jak se na to tváříte teď? Myslíte si, že je na čase otevřít nějakou debatu? A já vám řeknu svůj názor, věrem tomu, že prostě svůj názor řeknu. Mně přijde třeba logické hovořit o tom, že by se platilo za poplatek za pobyt v nemocnici, ale za jídlo. Protože logicky, když v nemocnici nejsem, jíst musím, pak když v nemocnici jsem, jíst musím také. A spoluúčast na stravování mi přijde logická. Už mi nepřijde logická spoluúčast na tom, že v té nemocnici ležím za pobyt v nemocnici, protože v nájem mi běží doma pořád a nemůžu za to, že jsem onemocněl, když si platím zdravotní pojištění. A poplatky za ty ambulantní zákroky, ty regulační poplatky, ten 30 korunový poplatek, no, mně se to moc nezdálo. Tak teď jsem to takhle ze sebe vysypal a teď tak já jsem si, je to na vás. Asi není reálné, aby se vracel poplatek za tu lékařskou péči. On podle mě nebyl ani úplně v určitý ohledek dobře nastaven, protože já třeba si myslím, že pacienti by měli mnohem využívat svého praktického lékaře. Tam by měli vlastně začínat, pokud jdou do českého zdravotnictví a zpoplatnit třeba praktického lékaře. Myslím, že není úplně v tomto směru právě dobře, protože my máme motivovat ty pacienty, aby šli právě třeba k tomu praktickému lékaři. Pokud jde o nějaké, řekněme, hotelové služby a nějaký větší komfort, tak to je k debatě, ale otázka samozřejmě, jak ty poplatky... Já jsem nemyslel jako nadstandardní služby v nemocnici, já jsem myslel prostě poplatek za pobyt v nemocnici ve vztahu k spoluúčasti na stravování. To mně osobně přijde logické pro každého tedy, protože jinak... To, ale je to samozřejmě o nějaké asi debatě z hlediska. Dobře. Vyhýbáte se politiku. A ty nadstandardní služby. Jste proto, aby se to jaksi zlegalizovalo?
Tak určité nastavující služby už dneska fungují a jsou legální. Za lepší pokoj a tak dále si lidé připlácí, takže určitě nějaký komfort větší. Tam je otázka, aby to nebylo samozřejmě protiústavní, aby to nemělo vliv na tu samotnou na tu léčbu, péči. Tak, samozřejmě. No, protože péče musí být vždycky stejně účinná a vhodná pro toho konkrétního pacienta, tak jak ji indikuje lékař. Takže vždy se musíme bavit o nějakém takže ta hranice větším je tam komfortu. Typově, abych tomu rozuměl. Za lepší pokoj, ano. Za takový typ služeb, ano. Ale pokud je o lékařský výkon, tak v žádném případě. Tam si myslím, že by to narazilo i na ústavu. Jo, ale samozřejmě třeba například si dokážu představit debatu o tom, že někdo chce být operován v sobotu nebo v neděli, protože třeba jde na nějaký zákrok, který je jednodušší a je třeba ekonomicky aktivní a nechce jít v pracovní den, tak samozřejmě je to náročnější, aby ten lékař tam byl. Takže to je spíš takový komfort, není to něco, co by mělo vliv. Tam jsem směřoval svůj dotaz, takže to jste odmítl. Že by někdo za peníze si mohl koupit lepší péči, to ne. To si myslím, že není možné. Paní doktorko, regulační poplatky a možnost tedy nadstandardních služeb. A teď bylo to vysvětleno dobře. Tak já souhlasím s panem ministrem, že jako ta primární péče opravdu u nás potulhává. Jako když se zeptáte lékařů v nemocnicích, tak vám řeknou, že speciálně o víkendových provozech, že tam je spousta pacientů, kde jejich problém by spíše patřil do ordinací praktických lékařů a stává se to teď v poslední době velmi často, ale samozřejmě člověk není specialista, nezná své tělo, není rovnocenným partnerem jako lékař, takže může se dostat do stavu, kdy má pocit, že se jedná o nutnou péči nebo neodkladnou péči, ale stává se to teď velmi často. Ono vlastně, to je mýtus, že ta péče není hrazená. Ono dneska je hrazená a nehrazená péče. Já si myslím, že třeba do budoucna by se možná mohla otevřít otázka, kterých nehrazených výkonů by přibylo víc než nějaký poplatek nebo řešení nadstandardu. On totiž ten nadstandard pak musí být nastavené nějaké kontrolní mechanismy, kdo to bude kontrolovat, jestli ten lékař toho pacienta. Dobře, ale já vím, je to trošku složité, ale jaksi příplatek za lepší lékařskou péči vylučujete? No to určitě, protože... A regulační poplatek? Regulační poplatek je v řádu několika miliard korun. V tom systému těch 330 miliard korun, bohužel, nebo bohu dík, je to skutečně marginální částka. No jo, z vašeho pohledu částka, makročísla je to nic, ale pohledu těch lidí, kteří chodí k lékaři nebo nemocnice, to nic není. Ano, jako lékaři, bylo zjištěno, že teda naši pacienti chodí častěji k lékaři. No, ale na druhou stranu, jak vy víte, že ten člověk jako... Já jsem se díval, že ten rozdíl v době před poplatkem a po poplatku byl zhruba 2% návštěv, což mi zase tady přijde až ty lidé se vracejí do nemocnic zase, takže jakoby jako je to těžko říct, jestli to má úplně extrémní efekt, nicméně prostě... Pacienti využívají služeb a jak jsme se bavili o té prevenci, taky určitě souhlasím s tím, že prevence je důležitá, ale hlavně lidi se tady také i bojí lékařů. Já vím, ale v roce 2014, když byly ty poplatky zrušeny, tak stoupil počet návštěv zhruba o 40 tisíc, což byly zhruba 2%, a pak to zase kleslo. Takže regulační efekt asi nebyl nějak zvláštní. No. Dobře, budeme pokračovat o zdravotnictví, ale po poslední reklamní přestávce. Omlouvám se. Sledujete duel Jaromíra Soukupa. Dnes do studia přijali pozvání Lenka Teska Arnoštová z České lékařské společnosti a pan ministr zdravotnictví České republiky Adam Vojtěch. Tak já bych si dovolil na závěr naší debaty čeká nás zhruba 12 minut, takže to zase není tak úplný závěr, otevřít téma dostupnosti léku. Pane ministře, hodně se hovoří o tom, že teď v lékárnách není zhruba 90 přípravků, nebo jsou nedostatkové, nebo dostání nahodile, a že distributoři nestíhají a nedokáží ty dodávky zajistit. A hovoří se o tom, že ten nedostatek je způsoben rozdílnou cenou léku v Česku, Rakousku a Německu a že tedy od nás, jak si jsou ty léky vyváženy, ať už nelegálně nebo legálně, a na české pacienty se nedostane. Já jsem si našel tady jeden ve veřejných zdrojích lék na persistentní astma, kdy v Rakousku stojí 785 korun, v Česku 368 korun a v Německu 1600. No, tak logicky chápu, že ekonomická výhodnost je jasná. Je to problém nebo je to jenom mediální bublina? Mediální bublina to není. Je pravdou, že
za tím nedostatkem léku určitě stojí i tyto reexporty, on se tomu říká, to znamená, někdo skutečně ten lék vyveze koupí a získá o 30% víc peněz. Je to takový biznis, který je legální, ale není no, úplně dobrý pro českého pacienta. Určitě. To znamená, že ten lék není. No. Proto my teď chystáme změnu legislativy a chceme toto zpřísnit. Chceme dát odpovědnost na výrobce léku, protože ti, co vyváží, jsou většinou distributoři, někdy bohužel i lékárny, což je nelegální. A distributoři, kteří dostanou lék a místo toho, aby ho dodali do lékárny, tak ho vyvezou. Výrobce léku tuto nemá tento zájem, protože ten vyrábí ten lék pro celou Evropu. Takže my chceme, aby odpovědnost byla na výrobci a ten rozhodne, co se s tím lékem stane a ten bude pak muset odpovídat i za to, pokud ten lék nebude v lékárně, aby ho do té lékárny dodal. No, protože logicky z mého pohledu tedy tady musí zasáhnout ministerstvo, protože volná ruka trhu to jaksi nevyřeší, protože pokud je ten lék tak levný u nás, tak volná ruka trhu by znamenala, že by se u nás musel zdražit, aby tedy přestalo být výhodné ho vyvážet, což samozřejmě zase v zájmu pacientů prostě není. No, tak... Určitě, tak samozřejmě žijeme v rámci evropského volného trhu a na druhou stranu myslím si, že tady je to nějaká ochrana veřejného zdraví a je na místě určitá přísnější regulace. Já se začínám přeřekávat. Tak se omlouvám, jestli někdy mluvím úplně nesrozumitelně, ale budu se snažit to zlepšit. Paní doktorko, vy jste se někde v některém ze svých veřejných vystoupení vyjádřila, že dalším zdrojem nedostatku léků nebo příčinou nedostatku léku je plýtvání. A uváděla jste čísla, já jsem si ten váš projev našel a bylo to myslím na nějaké konferenci, a uváděla jste čísla, kolik tun léku se před uplynutím doby jaksi trvanlivosti zlikviduje a kolik každá lékárna prostě s tím má zátěže. Je to zase problém plýtvání? A co s tím? Protože tak co, připadá mě v úvahu jaksi prevence, vysvětovat lidem, ať neplýtvají, no dobře, ale víte, jak tohle funguje. Tam to bylo umyšleno spíše tak, že jako mají ty léky, které nepoužili po expiraci, přines do lékáren a nevyhazovali třeba do košu a tak, ale u nás skutečně česká taková rarita je v tom, že u nás jsou léky v rámci toho evropského, celoevropského prostoru levné, no samozřejmě, protože ta dodávka je v menším objemu než do jiných států nebo do Německa například. A myslím si, že zase my jsme trošku papežtější než sám papež. Já řeknu konkrétní příklad, že zákonem o registru smluv, kdy se zveřejňují jednotlivé nákupní ceny, tak můžeme tou cenou vyvolat vliv na zvýšené ceny v dalších evropských státech, což je složitá věc. Nicméně bych chtěla říct, že třeba takový ten registr smluv, který je samozřejmě dobře, že nějaká transparentnost, tak je v České republice ujedinělý. Nikde v evropské zemi, vím to určitě, není žádný registr smluv v rámci Evropské unie. Je na Slovensku, ale tam se nezveřejňují ty údaje v takovém rozsahu. Ale co jsem chtěla říct ohledně té dostupnosti. To myslíte, že má vliv na cenu léku? Jo? No, když se budou zveřejňovat, tak určitě výrobce, jako tak já si myslím, že cena je nejcitlivější věc v obchodním vztahu. A jestliže zveřejníte cenu, tak to může mít, protože my jsme součástí nějakého evropského cenového koše prostě, a může to mít skutečně pokud vliv. Pokud prostě dodávám svoje zboží nebo služby do veřejného sektoru za veřejné peníze, tak musím být prostě připraven. Ale nikdo se nebrání říct, za jaké peníze, ale jako skutečně tahle prostě věc může mít vliv na cenu v rámci jiných států může se zvednout. Ale ohledně té dostupnosti, já se akorát bojím jedné věci, aby skutečně Státní ústav pro kontrolu léčiv, který pak jako vlastně kontroluje a garantuje, zda nedochází k vlastně obcházení toho třeba novelizovaného znění, jestli to bude zvládat, protože už dneska vlastně mohou kontrolovat distributory velkých distributorů, jsou 4 a těch výrobců bude hodně, takže jako pokud samozřejmě na suklo budou té Státní ústav pro kontrolu léčiv personálně vybavení, tak určitě jako přenesení povinnosti na výrobce je jedna z možností. Tenhle SÚKL mě taky žaluje za některý z těch pořadů, se na ně byl ošklivý a krutý. No, pane ministře, my jsme hovořili o nákladech na léky v domácnostech. Hovořili jsme o nedostatku, tedy aktuálním nedostatku léku nebo některých léků, které se vyplatí vyvážet a naši pacienti je nemají. A pak je tady problém, který jsem si našel, který jsem chtěl zmínit, a to je určitá zastaralost léku.
léku. A teď to vysvětlím. Jestli můžete garantovat, že naši pacienti, naši lidé, tedy plátci pojištění, dostanou všechny ty nejmodernější léky, které jaksi jsou k dispozici ve světovém měřítku. Protože my jsme, co se týká vstupu nových léčiv na trh, čtvrtá nejpomalejší země v Evropě. Uvedení nového léku z administrativních důvodů trvá 18 měsíců, což je tedy čtvrtá nejhorší doba v Evropě. Není to jako věc, kterou bychom měli něco dělat? Obecně si myslím, že tyto léky pacienti mají, ale je pravdou, že ten celý proces trvá déle. Ono je třeba si říci, že jsou různé typy léků. Ty standardní léky jdou skrze právě správní řízení u SÚKLu, který rozhodne, jestli ten lék je účinný dostatečně, aby mu dal úhradu, aby ho pacient pak mohl dostat. A je pravdou, že často ta správní řízení trvají i několik let. My chceme v tomto směru změnit zákon příštím roce a trošku revidovat celý ten proces, protože je pravdou, že skutečně to několika leté období ve chvíli třeba ten lék skutečně je účinný a oni nejsou všechny samozřejmě léky účinné. Farmafirmy chtějí prodat všechno a zase nemůžeme hradit všechno i to, co třeba není účinné pro toho pacienta. Ale víte, proč se na to ptám? Prostě zdraví máme jen jedno, určitě. Pokud někdo onemocní, tak si chce být jist. Pokud tvrdíme, že žijeme ve skvělé době, že se ekonomice daří, že není nezaměstnanost a tak dále, že se mi dostane ta nejlepší péče, která prostě je dostupná v Evropě nebo na světě. Pokud si, a jsem ochoten si dokonce připlatit a tak, akorát to prostě nejde, protože určitě. Proto já říkám, v tomto směru musíme udělat určité změny, a aby ten celý proces se zkrátka zkrátil. A to na tom pracujeme. A pak jsou samozřejmě různé léky, velmi inovativní, třeba na vzácná onemocnění, což trápí řadu pacientů. A ty mají úplně jiný režim a tam taky chystáme docela změny významné. Ono se to řešilo i často v médiích, různé případy. A to jsou velmi drahé léky. A je vůbec možné, abych v tom, jaksi v těch zdrojích, co jsem si našel, že ta průměrná doba uvedení nové léku na trh u nás trvá 18 měsíců a v Německu 3 a v Rakousku 7. Je to vůbec možné? Je to pravdivé? Tak ono v každém státě ten systém asi je trošku nastavený jinak. Ono dá se to možná úplně porovnávat, ale souhlasím s tím, že ten proces často trvá i několik let a pokud ten lék je účinný a pomůže pacientovi, tak to určitě je doba, která je těžko akceptovatelná a chci zkrátka změnit zákon tak, aby se zkrátila. V Německu ten model je nastavený jinak, protože oni vlastně nestanovují maximální cenu. My tady garantujeme maximální cenu, aby ten lék nebyl dražší. A úhrada, to je to, co se pak hradí ze zdravotního pojištění, je v rámci dohody zdravotních pojišťoven s farmafirmami. A tam je to tak, že vlastně oni přijmou všechny léky během jednoho roku, ty inovativní, ty nové, a pak po roce zhodnotí, jestli to má pro pacienta efekt. Takže vlastně u nás ty léky, vlastně ve své podstatě to znamená, že my máme ty léky jako levnější, jo. Ale díl ale trvá ten vstup těch léků na trh. Chcete tím říci, že naši úředníci nejsou líní a neschopní, ale přepečliví? No, ono je totiž těžké říct jako nákladovou tomu efektivitu. To je jiný způsob toho uvažování. Já bych řekl, že byť samozřejmě nechci úplně házet všichni do jednoho pytle, ale nebo spíš teďka myslím v tom špatném slova smyslu. Myslím si, že ty úředníci pracují, ale často ten proces je velmi složitý, musí se dokládat různé zprávy a podobně. A i ty firmy často ta řízení přerušují, pak něco doplňují, takže to celé prodlužuje ten proces. Nechápu, takže jako na většinu jednoduchých otázek je složitá odpověď, ano. Ale ten problém si uvědomujete. No, námo a pane, omlouvám se, ale více času nemáme. Naše debata je u konce. Já se vám chtěl poděkovat za vaši energii, za to, že jste takhle večer do studia přišli. Děkuji Lence Tesce Arnoštové z České lékařské společnosti a panu ministru Adamu Vojtěchovi, ministrovi zdravotnictví České republiky. Děkuji. A samozřejmě děkuji vám za vaši pozornost. Vážení diváci televize Barrandov.